Dáne lidi tady Viny a vítám vás u dalšího dílu Mela své série ze hry Minecraft, konkrétně jsme na sféru Emeril, je to pravda, nějakou dobu jsme tady nebyli. Tady mi dokonce někdo nechal dortík, něco na zakousnutí před spaním, ideálně spíš po spaní, protože před spánkem se člověk tloustne, když se nažere. A dnešní díl se teda půjde podívat za dalším hráčem, minulý díl jsme byli u mistra DJ i s průvodcem, dneska se podíváme, jsem tady sám na serveru. Dneska se podíváme za hráčem Dragon, který je taky hodně aktivní, myslím, že po DJovi asi druhý nejaktivnější hráč tady. A ještě mám pro vás nějaké novinky, povíme si o nich s cestou. Jedna z novinek je, že tady byla i naskok přítelkyně Deli na serveru. Má takovou nálepku, něco jako návštěvník, že se může chodit občas a pomoct mi se něco stěžit nebo postavit, takže v příštím díle bychom si měli něco postavit. Jinak tohle, takhle vypadá náš spawn, dlouho jsem ho neukazoval, myslím, že tady je pár nových budov. Tady tahle budova je udělaná hlavně kvůli vstupu do Nedru. A je tam vlastně dole ten příbytek violky. A ještě jsem chtěl ukázat samozřejmě tady tu krásnou věc. Tady tohle náměstíčko, který se tady úplně ty custom trees, prostě vyrobený stromy. Což jim taky dělala violka, moc šikovná. Pěkná fontána a celkově ta zelení právě moc hezky. Hlavně ty budovy. Jinak tahle už je kompletně hotová v interiéru. Tahle myslím taky skoro, jenom tady tohle zbývá dodělat. A to vám ukážu někdy v příštích dílech. Jo, jinak kdybyste měli zájem na Emeril hrát, tak tudy se jde k vilce. Možná bych vám to mohl, ale jo, ukážu vám to. Má to tam moc pěkný zařízený. Tam teda chodí asi jen těžit, ale tady má... Co to je? Typa jak disketa. Trhy naproti radnici, milin pro pšenici. Tady má dokonce napsaný úkol, co má dělat vělka, a jinak tady mám moc pěkný. Hodně zeleně, tráva. Tady má nějaký sklad. Tady byl Piggy. Asi ukradl nějaký sklo, nebo vrátil. Tady má krásnou fontánku, tyjo. Moc pěkný to tady má vělka. Líbí se mi tady, tady to zelený sklo. Nečekaně. Tady má nějaký zvířátka. Nerozbíjet vejčka mimo ohrádku, tak já se tady nějaký pozbírám. To se může hodit. Mám tady trošku bordílek, ale nevadí. Hele, tohle tady nový, tyjo. Láva uprostřed, to není moc bezpečný. A... Tady jsou ovečky. Koukám docela pěkně zbarvený. Tady něco předkopaného, asi na budoucí projekt. No, každopádně to má velkou moc krásný. A... Taková jenom rychlá ukázka. My se teda vrhneme do Netheru a půjdeme za tím Dragonem. Chtěl jsem vlastně ho domluvit, aby nám to ukázal, něco jak Mr. DJ, aby něco mluvil, ale bohužel jsme se nedokázali sejít. Co to je? Jú, oni už udělali ten Nether Hub. Nebo teda aspoň tady tu uvítací místnost a vypadá úplně úžasně, tyjo. Ten klej a ty Nether briky. Vypadá hodně pěkně, to se povedlo. Ten strop je taky krásný. Krásný kolo. Symetrický. Koukám, že to udělali i na 4x ten Nether portál, aby to vypadalo hodně dobře. Tak to se povedlo, tak to chválím, to jsem ani nevěděl, že tady už je. Já jsem to z nějakou dobu nebyl, bohužel. Aktivita se zvýšila. Moment, Tassad Pigis. Jo, tady máte nový hráče, Garus. A... Tady to není. Tady není nic ještě zatím. Petlev, ty myslím nový hráč a Jedník je nový hráč. A za Dragonem půjdeme a tady má, koukám někdo nějaký věci, takže jdeme za Dragonem. Možná se tam svezem, on to má docela dlouhý. Tak. Jubí. Jak ke konci července se zvýšila aktivita serveru, hodně hrál Mr. DJ, právě Dragon a ti noví, tuším. Já teda chodím na server bohužel v takových časech, kde tady moc hráčů nebývá, většinou třeba brzo ráno dopoledne, třeba teďka natáčím a je 8.30 v pondělí ráno. Jsou sice prázdniny, ale jak vidíte, nikdo tady se mnou není. A nebo chodím hodně pozdě večer po práci, třeba se tady na chvilku podívat.
Tak, já tady vrátím tenhle val, až z něj vyskočíme. Tady do bedničky, vlezeme sem a měli bychom být u Mr. DJ. Má takový hodně zajímavý styl stavení, jo, jsme tady. Jinak ukázal mi víceméně všechno, co tady tak nějak má, takže doufám, že to dokážu zopakovat. Když se to podívám třeba z dálky, tady má nějakou stromofarmu, tuším, nějakou pokácenou. Tak takhle vypadá jeho království, takový hodně zajímavý. A určitě se nedá vidět všechno, to je nějaká stará farma s koněm, to asi vidět nepotřebujete zblízky. Začneme tady v těch nižších patrech. Takže to vezmu tady hnedka doleva. A už tady má nějaký ty ty stojany. Tady má farmu, koukám na brambory. Tak přemýšlím, že se spouští tady. Koukám, že má plně vyrostlou. Tak pod tímhle jsou hopry, který to narovnou do té bedny. Tak tohle můžu vypnout. Tady skočí nějaký brambory tu. Já mu to teda zasadím, abych nebyl jako nějak to. Nějaký zlej na něj. Pokud dobře počítám, tak by ten stack měl stačit. Takže to 8 na 8. Tak, ještě jedna. Super, tam jsme ještě něco nabrali. Tohle si vezmu zpátky, děkuju. Dám si sem maso, aby se nebyl... Jo, klasická farmička, ale v jeho provedení, to je jeho plošině, má taky krásnou střechu. Všechno z břízového dřeva, to musel pokázat hodně velký les, aby to lešinu postavil. Tak, tam máme tu farmu na stromy, tady máme co? Tady farma na eto, to je sklad jeho. Hodně dobře udělaný, mně se hrozně líbí to sklo. A tady nahoře má dokonce obvod, kterým vlastně zapíná světla, které jsou tady. Koukám, že zaplý nejsou, což by měly být, protože je tma. Možná ten déšť nějak ruší. Tam dokonce nahoře vidím nějaké letadlo. To vám ukážu, že máš potom, ale tady mám krásný sklad, takový nějaký akorát. Myslím, že o dost větší než ten můj a ten můj mě stačí. A teď ztrácky obejít tady ty plošinky. Vypadá vedle to letadlo. Tam jsme byli. Tady má tu stromofarmu, tady když se vyleze nahoru, tak je tady další úroveň tohodle, jo, tohle myslím tam, kde spí Dragon. Tady to nemá ještě moc vybavený, ale tady má krásný spaní, se zkusím vyspat, ať je tady den, třeba zmizí i ten hnusný déšť. Jakože ne, ale aspoň lip uvidíte, protože bude den, doufám, že nevadí Dragon, že jsem tady vyspal. Tak, co máme tady, jo, to je ta sklad, tady připravuje další ploštinu, nevím na co, má to tady nachystaný. Tak, tohle je dům na spaní, kde jsme byli, to se nepodívat sem, tohle je dům pro zvířata, tuším. Je trošku velký, on má víc pater. V každém patře jsou jiný zvířata, ale vypadá to pěkně ta budova. Hlavně z větší dálky. A když tam vejdeme, tak uvidíme, že tady jsou vajíčka, slípky, láva, voda. Jo, klasický, nějaká farma na slepice. Tady koukám nějaký vordýlek. A když se vyleze nahoru, opatrovíš, tak tu máme ovečky. Ty musím teda chodit sklízet, abych se přiznal, protože v příštím díle budeme něco stavět a já potřebuji hodně vlny, takže já tady vždycky přijdu a takhle si to stěžím. Mám to dovolený samozřejmě, není to, že bych tady kradl. Tak, to stejný si dělám tady s těma druhýma. Jinak moc pěkná věž, mi se ten nápad hrozně líbí, že v každém patře máte jiný zvířata. Tohle jsem si předtím nevšiml, že se to dá otevřít a hodit ovce mezi slepice. To nevím, jestli tam bylo nebo nebylo. Super, máme nějakou vlnu, jdeme opatrovíš, tady jsou kravičky. To stejný. Vles k ním je tady takový ten chráněný s tím kobercem, což je super věc. Oni to vlastně nezaregistrují, že se přesto dá projít, ale my můžeme. Nemusím nic otvírat, je to parádní. Naprosto efektivní a nahoře je myslím nějaká farmička ještě. Přesně tak, navíjí. Tady uprostřed mu to naroste, ale to je tím, že tady je málo světla. O tom jsme se už myslím s Dragonem bavili. Jo, takhle stejně jak předtím ta farmička, tak máte a on se sklidí. Jak na tom je, má to docela málo, že bychom to sklidili.
Nebudem se zdržovat, koukám, že už mám dost natočeného času. Nechci ten díl moc dlouhý, až jsme moc neukázali, takže sklízet už radši nebudeme. Tak, tudy ven. Jo, tady se připravuje ta další plošina. Teda nevím, co tady bude. Tady se dá slízet, o to patroníš. Pak, tady máme, jo, tady je ta množička na chytičky. Já se pojďám, jestli to má plný, jo, má tam něco, tak to můžeme zapnout. Tady mám konce čistku. Dobrý. Tady se zapne, tak se tady ta kytka začne množit. Tak, to je možná dost. Tak tam skočíme a máme, tyjo, stek a něco kytek. Možná jsem nějaký už u sebe měl, teď se nejsem jistý. Budoucí přístav. Tady bude budoucí přístav někde. A zároveň tu máme, wow, tak toho jsem ještě neviděl. Tady má letiště. To už jsme viděli, ale tady ta plocha, nevím, co to má být. Plocha z hlíny. Tady je helikoptéra, docela povedená. Aspoň mě se teda líbí. Ještě můžete napsat do komentářů váš názor na tuhle helikoptéru, nebo jakožto na všechny budovy. Tam se ještě vrátíme, tam jsem ještě něco neukázal, něco málo. Jen to tady vezme na to letiště. Ale taková helikoptéra, konce dá i koukám vlíct dovnitř. Teďka jsem pan pilot. Radši to nechám. Tak tady nějaká věž, ta tuším není to. Není nějak vybavená, jenom si je z nějaká vyhlídka. Mrkneme tam, jestli tam nějaká novinka. Nějaký komputer. Nic, jenom taková vyhlídka. Jenom by the way, ta runway, co tady vidíte. Jste si určitě už asi všimli, z čeho je vyrobená. Ano, jsou to bloky uhlí. Teď docela brutálně drahý materiál, nebo spíš musíte prostě jít toto těhlí. To uhlí prostě vytěžit. Zároveň to má osvícený a myslím, to má nějak zapínání, že se to dá, aby to vlastně blikalo. Jako klasická runway a ukazovalo to cestu pro letadla. Tam se potom podíváme, až půjdeme odsud. Tady je nějaký hangár. Jo, tady je hrob pro koně. Nejlepší koní na serveru. Semi de kůň. Já na tom se nebudu stoupat radši. Zahynul, když byly lagy 9.7. Tuším, že to byl Skeggyho kůň. Asi to byl na návštěvě a umřel. Tak, tady už vystřídal černou vlnu místo tady toho, protože to je fakt těžký najít, to uhlí. Takový krásný dvouplošník, moc pěkný letadlo. Jednoduchý, ale vlastně krásný, mi se tady takový stav vždycky líbily. Taky bych možná mal někdy se taky postavit. Tady je velký hangar, ten tady myslím ještě prázdnej. Má tady něco rozvrženýho, 31 bloků na šířku. To bude asi nějaký velký letadlo. Tady další helikoptéra, kolem té půjdeme taky, tady nemá, koukám, zem. Jo, to jsme furt tom prvním velkým. Když se podíváme sem, tak tady má další. Dokonce se schodama, stíhačku. Koukám s proudovýma motorama. Taky taková jednoduchá, ale prostě vyjadřuje to přesně to, co člověk chce. Kola tady jsou prostě úplně ideální. Ideální stavní styl. Mně se to hrozně líbí tady ta stíhačka. Masakr. Moc pěkný. Dragone. Doufám, že se to líbí i vám divákům. Tak, tady máme tu druhou helikoptéru, která vypadá možná trošku líp než tady ta velká. Dvouvrtulová, ty jsou nějaký bombové. A je to prostě taky jednoduchý, dokonce ve vzletu. Koukám, že není na zemi. Ale parádní věc. Teďka se pijám nahoru, co tam ten dragon připravuje. Doufám, že nic neprozradíme. Aha. Výstavba SR-71 Blackbird. To je asi nějaký model letadla. Ale bohužel nejsem znalec, takže... Ale asi bude ve vzduchu to letadlo nejspíš. Jo, má tady jen plochu nachystanou. Tam vidíme to letadílko. Tak já se pokusím teď uskočit, ať nemusím přes ty zombíky a přes ty skeletony. Tady koukám nějaká základní farma na sugarcane, můžeme se tam podívat. A na melouny, pumpkiny. Jako až tak, jo. Tak to tady potěžím, ať tady můžu vyrýst nový. Nevím, jestli tady nějaký zapínání k tomu. Tohle tady můžeme zahodit.
rozbitý boty, pospojeneme tohle. Jo, jinak tady dragon těží. Tady si myslím skáče dolů, jo, dobrý voda, ominom spadl. Přežil jsem to, štěstí. Jinak tohle klasický branch mine, koukám 11. patro. Vždycky prostě jdete a kopete, dokud nenarazíte na nějaký goodies. Typu diamanty a tak dále, já nechci moc dál, jinak bych tady zabloudil. To každý zná prostě, kdo hraje Minecraft a těží branch minem, tak to určitě musí znát. Tak, nahoru se běží turima. Tady máš vždycky nějaký odbočky, tady měl tuším nějaký uhlí nebo něco. Ještě pořád tady je. A tady dokonce něco. Něco má? Schovaného. Tohle vypadá na pavouky. Spawner. Dobrý, tak aspoň jde se nějaký spawner. Jsem netušil, že tady je. Dokonce jsem to našel sám. Tak. Vrátíme se ještě nahoru. Podívám se, jestli jsem něco nezapomněl. Jo, a tady mám vlastně do těch opuštěných dolů, jakých si u sebe. Šupky, dubky nahoru. Jo, tady už nic. Jo, tady mám pár netrvart. A... tady je portál zpátky. Jedna farma. Sklad. Teď bychom ukázali všechno. Tady mám konce farmu na kakao. Myslím, že Dragon byl první, kdo na seru našel Jungle Biome. Od něho jsem dostal saplingy. Dostal jsem 4, vylostil jsem strom a nepadl mi z něho nic. Tak jsem taková poprosil, oni dal další, tak mi dal dalších asi 8 nebo 12. Já jsem si to vypěstoval 3 stromy a teď už saplingu mám taky dost. Jinak tohle je ta budova, kde Dragon spí. Tohle je budova, kde jsou ty zvířata. Ještě mě říká takovou storku, že mu do toho bouchl blesk a zařadlo mu to skoro celý, takže to asi nebyla moc velká sranda to stavět znova. A tak přemýšlím už to asi všechno, tyjo, co jsem chtěl ukázat, nebo o čem vím na tomhle místě. A koukám, že na tršiny máme akorát, tak nějak na ten díl. A asi ukončím díl. Takže jo lidi, doufám, že se vám tahle ukázka po Dragonově bázi líbila. Pokud ano, nezapomeňte zanechat like, případně komentujte, nebo případně určitě komentujte, koho chcete vidět příště, kterýho z hráčů. A určitě komentujte jeho stavby, já si myslím, že si zaslouží jenom chválu, protože ty letadla, ty helikoptéry a celkově ta báze vypadá moc pěkně, má to tam pěkně udělaný, krásné farmičky, dokonce já tam chodím těžit, takže určitě super věc, krásná báze za mě. A to bude asi pro tuhle chvíli všechno, uvidíme se u příštích videí, mějte se krásně a nazdár!